Dobrý den, základ tohoto videa je založený na sedmé kapitole knihy One Upon Wall Street od Petra Linče a zároveň podle mě jde o stěžení video pro ty, kteří chtějí zlepšit své investování a já věřím, že taková je většina našich diváků. Tedy budeme se dívat na to, jak rozvést naši investiční myšlenku. My jsme se v předcházející kapitole knihy dívali na to, jak přicházet s investičními nápady jak generovat zajímavé myšlenky, které třeba unikají Wall Street a které nabízí vysokou budoucí návratnost. A nyní se budeme dívat na to, jak tyto myšlenky rozvíjet a jak je překlopit opravdu v zisk na našem účtu, protože zisk to je to, proč investujeme. Protože to, že mám nějakou zajímavou investiční myšlenku, ještě neznamená, že to bude dobrá investice. Budeme se bavit o tom, jak rozvést náš investiční příběh, mými slovy, jak vytvořit naši investiční tezy. Možná překvapivě mnoho začínajících investorů investuje pouze tím způsobem, že má nějakou myšlenku a tak tam hnedka vloží peníze, ale to nemusí být zdaleka ta nejlepší strategie. Peter Lynch říká, že investovat takto na základě jenom nějakého podnětu či myšlenky je jako hrát pokr a nikdy se nepodívat na své karty. Rozveďme si myšlenku, kterou Peter Lynch v této kapitole diskutuje. Možná si vzpomenete na naši partnerskou dvojci, Jardu a Jitku, kterou jsem zmiňoval v jednom z předcházejících videí této série. A tento pár tráví hodiny, možná zvláště Jarda, vybíráním té nejlepší žárovky, která mu dá tu nejlepší svítivost za tu nejlepší cenu. Možná oba tráví týdny tím, že vybírají, kam pojedou příští léto na dovolenou. Samozřejmě teďka v době přípravy videa je to jednoduché, prostě nikam, ale teoreticky představme si, Můžeme použít svou fantazii, jaké to je vybírat si nějakou destinaci na dovolenou, takže tím tráví týdny, poté Jarda tráví opět hodiny, dny u počítače vybíráním toho nejlepšího smartphonu a také studuje, jaký toaletní papír mu dá nejvíce vrstev a největší komfort za co nejnižší cenu. Ale pokud přijde na investice, tak Jarda nemá žádný problém jen na základě nějakého investičního typu vložit 100 000 do této aktuálně populární akcie, možná tak po 30 sekundovém zvažování. A tato dynamika, to je něco, co bychom měli mít na paměti, protože to je něco, co se pro mnoho z nás odehrává. Jak jsem zmínil, investování bez rozvinutí našeho investičního příběhu, bez Provádění výzkumu je jako hrát poker a ani se nepodívat na své karty. Dobrých důvodů k provedení fundamentálního výzkumu je i hned několik, a my se na některé z nich právě v tomto videu podíváme. Například může existovat určitý fundamentální limit, pokud najdu nějaký nový výrobek, který zrovna letí, který zvyšuje své prodeje tak může existovat fundamentální limit mé návratnosti jako investora, pokud si se rozhodnu do této společnosti investovat. Uveďme si to na příkladu. Například toto je krém od firmy Dermalogica. Já nechci dělat reklamu, protože netuším, jestli je dobrý nebo špatný. Nicméně tento krém se manželce koupil na Vánoce. To je takový ten typický krém, vegánsky, netestováno na zvířatech, bio a tak dále. A tak mě napadlo, že to je možná něco, co aktuálně letí, po čem roste poptávka v západním světě a že by bylo zajímavé firmu Dermalogica prověřit. A tak jsem sedl k počítači a hledal jsem více detailů o této společnosti. Tak to asi běžně začíná, když chceme rozvít tu naši investiční myšlenku. A zjistil jsem, že Dermalogica vlastní Unilever. Unilever má tržní kapitalizaci 100 miliard britských liber. Tedy můžete si představit, jak moc budou finanční výsledky Unileveru ovlivněny tím, že případně tento produkt bude mít velký úspěch. Tady vedle mě můžete vidět, kolik různých značek Unilever má. Ten výsledek na výsledky celé společnosti bude velmi nízký. A tedy i když se trefím, že tento produkt bude růst na tržbách, což nemusí být vůbec pravda, tak má očekávaná návratnost jako investora do Unileveru se příliš nezmění, protože tento produkt je pouze malý, možná zlomek procenta všech tržeb této společnosti. Tedy tady ta dermalogika investice není vhodná pro mou investiční tezi a hold musím se snažit najít něco jiného. Toto video není investičním doporučením. Pro radu ohledně vašich konkrétních finančních podmínek prosím vyhledejte nezávislého a kvalifikovaného poradce. Pokračujeme spolu ve zkoumání toho, proč je rozvinutí investičního příběhu naší investiční teze důležité. Lynch dělí společnosti na šest základních typů a těchto šest typů je základem jeho přístupu k investování. Toto dělení je podle vývoje či růstu tržeb či podle změny zisků v čase. Tak jako je růst ekonomiky vyjádřen pomocí HDP, tak je růst společnosti, toho daného podniku, vyjádřen pomocí růstu tržeb. Podívejme se tedy, jaké typy společnosti Lynch rozlišuje. Prvním typem jsou pomalu rostoucí společnosti. To jsou korporace, které často, kdysi dávno byly rychle rostoucími společnostmi, nicméně již dosáhly velikosti trhu nebo se jim vyčerpaly příležitosti k růstu. Tyto společnosti rostou podobně jako HDP, možná někde kolem 2 ročně a možná trochu rychleji. Typickým příkladem může být Coca-Cola. Zjednodušeně řečeno, Coca-Cola již pronikla. Do celého světa a nikdo neočekává, že by během následujících 5 let zdvojnásobila své tržby. A také na ceně akcie vidíme, že od roku 1998 vzrostla jen o 25%. A i kdybychom nakoupili při propadu trhu v roce 2009, dnes bychom seděli pouze na 150% zisku, což za 12 let není nic úžasného, vzhledem k tomu, že jsme nakoupili na samotném dně trhu. Tyto společnosti jsou celkem jasně předvídatelné a pro investory jako Peter Lynch celkem nezajímavé. Dalším rysem pomalu rostoucích společností je vyplácení dividendy. Tyto společnosti často vyplácí štědré dividendy, což je důsledkem skutečnosti, že podnik již nemá dobré možnosti na uplatnění svého kapitálu, nebo je jednoduše přestal hledat. A tak nezřídka to nejlepší, co může udělat, je vyplatit ho zpět akcionářům na dividendě. Druhým typem společností jsou společnosti, které Lynch nazývá stalwarts. Česky bychom mohli říct statné společnosti, nebo použijeme-li možná slovansky podobný termín bohatýři. Nicméně v tomto videu budu používat stalwarts. Pokud máte dobrý nápad na to, jak to přeložit do češtiny, jsem otevřený, tak aby to odpovídalo a znělo to hezky, prosím, sdílejte do komentářů níže a možná něco z toho potom použiju. Toto jsou velké společnosti, jednotky či desítky miliard dolarů tržní kapitalizace, které rostou o přibližně 10 ročně, tedy výrazněji rychleji než pomalu rostoucí společnosti. Zároveň jsou natolik mohutné, že od nich nemůžeme očekávat ono zdvojnásobení tržeb během pár let. Za příklad by opět mohla sloužit Coca-Cola, ovšem ne současná Coca-Cola. Byla by to Coca-Cola, dejme tomu, 80. let a první poloviny 90. let. Tedy období, kdy investoval Warren Buffett. U Stalwartu záleží na tom, za jakou cenu je nakoupíme. Tak jako Buffett nakoupil při poklesu trhu a také bychom měli spíše dříve přemýšlet o realizaci svých zisků. Tedy prodej, pokud cena akcie zroste o 30 či 50%. Aktuálním případem může být například Richmond, prodejce luxusního zboží, příkladem značky, kterou vlastně je Cartier. Příjmy Richmondu rostou průměrně o 5 až 10 ročně, někdy více, někdy méně, a společnost nevyplácí vysokou dividendu, je možná na přechodu mezi pomalu rostoucí společností a stalwartem. Na grafu ceny vidíme, že akcie dlouhodobě roste. Za posledních 20 let je to trojnásobek, což není nic extra a také zde můžeme vidět, že opravdu záleží na tom, kdy nakoupíme. Pokud bychom nakoupili v roce 2009 za 18 švýcarských franků, naše návratnost by nyní byla 14% ročně. A to je velmi pěkné. Není to úžasné, ale velmi pěkné. Naopak, pokud bychom nakoupili v roce 2012 za 60 franků, naše návratnost by nebyla ani 5%. Stalwarts mohou být dobrými investicemi, je to takový defenzivní základ portfolia, protože díky velikosti a zdrojům tyto společnosti nejsou v riziku bankrotu a mohou nabídnout zajímavé zhodnocení, pokud je koupíme za příznivou cenu. Třetím a linčovým oblíbeným typem jsou rychle rostoucí společnosti. Ty zvyšují své tržby o 20 či 25 ročně a při pečlivém výběru zde můžeme dosáhnout na 10 bagger, 40 bagger či 200 baggery. Tedy můžeme zde své peníze z desetinásobit nebo i z dvouset násobit. Investice jen do pár takových společností je obvykle to, co potřebujeme, abychom se stali celoživotně úspěšnými investory. Samozřejmě jsou zde i rizika, že společnost si ukousne příliš velký krajíc, bude předlužená, růst se zastaví, dojde jí kapitál a bude následovat Chapter 11, tedy bankrot. Jedním z jasných úspěšných příkladů je Google či Alphabet, chcete-li. Google zvyšoval své příjmy nejprve o 100% ročně, pak o 50% ročně a poté se míra růstu snížila na 25-20% ročně. A z akcie byl FortyBagger. tedy cena akcie zrostla 40krát. Lynch dodává, že dokud taková společnost dokáže růst, jde o velkého vítěze. Pokud se ovšem růst zastaví, trh akcí patřičně potrestá. Čtvrtou kategorii jsou cyklické podniky. Jak už název napovídá, tržby a zisky těchto společností se pravidelně mění. Rostou a poté klesají. Často celkem jasným, i když ne lehce předvídatelným způsobem. Taková společnost expanduje, poté se zmenšuje, poté opět expanduje a opět se zmenšuje. Často spolu s cyklem dané ekonomiky. Což je velký rozdíl oproti růstovým či stabilním odvětvím, jak jsme mohli vidět například u Google, kde jsou příjmy celkem vyrovnaně rostoucí. Příkladem takových cyklických odvětví jsou automobilky, těžaři surovin, aerolinky nebo chemické či ocelářské korporace. Jak možná tušíte, klíčem je nakoupit, když je cena akcie nízká, tedy společnost vykazuje pokles příjmu a zisku, či je ve ztrátě. Tuto akci bychom měli prodat, kdy společnost generuje miliardy dolarů zisku. Typickým příkladem je Ford, na této akci je pěkně vidět, že cyklickou akci bychom neměli chtít držet dlouhodobě, protože za posledních 20 let Ford, kromě svých dividend, neposkytl svým akcionářům žádné zhodnocení. Smyslem je nakoupit, když vše vypadá špatně, tedy v případě Fordu roky 2008-2009, to byly dobří kandidáti, kdy bylo možné akcie nakoupit za méně než 2 dolary a poté prodat někdy mezi roky 2011 a 2015. Investoři dělají tu chybu, že si myslí, že investují do stolvorta, ale přitom své peníze vkládají do cyklické akcie, navíc často na vrcholu cyklu. A pak jsou překvapení svou ztrátou, která může činit 50% či více. A obvykle dlouho trvá, než se dostaví další vrchol cyklu. U cyklických akcí je nejdůležitější načasování, kdybychom měli klást důraz na vystopování příznaků toho, že biznis začíná upadat nebo naopak, že se začíná znovu rozjíždět. Tak jako jsme diskutovali v minulém díle našeho seriálu, může pomoci, pokud například pracujete v daném sektoru a těchto signálů jste si tak schopni všimnout dříve než Wall Street a včas prodat nebo koupit. Pátá kategorie jsou obraty, či anglicky turnarounds, Jde mimo jiné o společnosti, které trh z nějakého důvodu ocení na prakticky bankrot. Bavit se o růstu tržeb na tomto místě není na místě, protože tyto společnosti při nejlepším stagnují a nezřídka pomalu směřují k insolvenci. Příklady mohou být například některé banky v roce 2008-2009, které byly zachráněny. Za všechny příklady například Bank of America, od té doby Ten to je příklad obratu zachraň nás, nebo se něco stane, neboli too big to fail. Nebo to nemusí být tak drastické příklady, například Kraft Heinz, který jsme tu nedávno rozebírali. Zde nejde o krachující společnost, ale jde o obrat směřování podniku. Jehož cílem je růst ziskovosti. U Kraft Heinz by mohlo jít o restrukturalizaci, kdy management odprodá nesouvisející podniky či nepříliš výkonné divize a soustředí se na jádro svého podnikání. Při investici do obratu je důležité mít na paměti, že se obrat nemusí podařit a že takto můžeme ztratit kapitál. Nicméně obraty jsou celkem oblíbenou linčovou kategorií. Poslední šestou kategorií jsou hry na aktiva, kdy společnost vlastní něco hodnotného, co představuje významnou část celé tržní kapitalizace, nebo toto aktivum dokonce přesahuje celou tržní kapitalizaci, či lépe řečeno celou enterprise value. Může jít o vlastnictví prakticky čehokoliv, co má nějakou hodnotu. Typickým příkladem jsou nemovitosti, pozemky, například železnice. Nejen v Americe často vlastní spoustu pozemků, které v čase rostou na hodnotě, aniž by je kdokoliv v účetnictví přeceňoval. Příklady ovšem mohou být také podíly v různých společnostech nebo zákazníci. Pokud má mobilní operátor 2 miliony zákazníků, je to určité aktivum, které má nějakou hodnotu. Aktivum může být jednoduše hotovost na účtu nebo dokonce daňově uznatelná ztráta, která se přenáší do dalších období. Aktuálním příkladem hry na aktiva může být China Dongshang, kterou jsem tu již zmiňoval ve videu o Deep Value Investing. Portfolio o hodnotě 5,5 miliardy renminbi obsahuje také pěkný blok akcí Alibaba a Ant Group očekávaného IPO, které bylo zpomaleno nebo přerušeno čínskou vládou. Tržní kapitalizace China Dongshan je 4,4 miliardy renminbi. Tedy investor získává tyto investice se slevou, protože tato společnost nemá uročený dlouhodobý dluh a navíc k tomu dostává oděvní značku kapa, což je předmět podnikání společnosti. Jde o typický příklad hry na aktiva, kdy investor čeká na realizaci těchto aktiv na trhu. Někdo může tuto společnost koupit, nebo dojde k prodeji aktiv a vyplácení například zvláštní dividendy. Toto bylo tedy šest základních typů společnosti, kategorii společnosti, které Peter Lynch rozlišuje a které jsou základem jeho přístupu k investování. A samozřejmě bychom se mohli bavit o různých podtypech těchto společností, nicméně zůstaňme u těchto šesti základních. Měli jsme tu pomalu rostoucí společnosti, poté stalwarts nebo bohatýry, poté rychle rostoucí společnosti, cyklické společnosti, turnarounds a samozřejmě také hry na aktiva. A pokud tyto kategorie a příklady budeme studovat detailněji, uvědomíme si, že jedna společnost typicky může spadat do více než jedné kategorie. Například Richmond, který jsem zmínil. Tak to může být stalwart a je to patrně také cyklická akcie, protože prodeje luxusního zboží jsou cyklické. Nebo pokud se podíváme na Kraft Heinz, tak to může být pomalu rostoucí společnost a zároveň hra na obrat. Tedy opět více kategorií v akci v jednu chvíli. Nebo pokud bychom si vzali nějakého malého těžaře ropy, tak ropný průmysl to je cyklické období, jak jsme se mohli v nedávných měsících dost dobře přesvědčit, a také je to rychle rostoucí společnost, potenciálně rychle rostoucí společnost. Tedy tyto kategorie se prolínají a měli bychom si uvědomit, kde se ta daná společnost nachází. A na závěr přichází ta nejdůležitější otázka: k čemu nám to všechno vlastně je, k čemu nám tady to dělení podniku na různé kategorie je, protože pokud to. Dělení je k ničemu, pak ho můžeme jednoduše ignorovat. Nicméně, toto dělení je důležité v tom, protože nám při nejmenší, mimo jiné, může pomoci s tím, kdy prodat. Já už jsem tu zmiňoval třeba tu Coca-Colu. Například je nerealistické očekávat, že Coca-Cola v následujících pěti letech zdvojnásobí své tržby. A tady, pokud investují do Coca-Coly a cena akcie vzroste, dejme tomu, o 20-30%, tak to může být dostatečný zisk na to, abych tuto akci prodal, protože ten očekávaný růst jednoduše není takový. Pokud bych to stejné použil s Googlem v roce 2004-2005 a prodal jen poté, co se cena akcie pohla o, dejme tomu, 30% směrem nahoru, tak bych se patrně připravil o spoustu následujících zisků, protože Google je jednoduše jiná kategorie společnosti. A takto, pokud si uvědomíme, o co se jedná, pokud si to společnost zařadíme, tak jsme pak schopni i celkem dobře se rozhodovat o tom, kdy danou akci prodat. A to se dostáváme k tomu, že neexistuje žádné dobré pravidlo. Jednoduché, které by platilo pro všechny akcie, kdy prodat. Možná někteří z vás znají pravidla, jako když se akcie zdvojnásobí, tak prodej, nebo prodej po třech letech, nebo prodej, když se cena akcie propadne o 10 A pokud se nad tím zamyslíme, tak žádné toto pravidlo nedává smysl, protože i ten růst o 100 může být. Málo v některých případech, a v některých případech je těžké si představit, i když se to může stát, růst o 100%. A ty zařazení té společnosti do té správné kategorie nám pak dává krásné vodítko, i kdy prodat. Protože to vyhledání si správné investiční myšlenky, toho nápadu, který může fungovat, je pouze část celé té investiční práce. Důležitá část práce je také, kdy prodat, protože je velký rozdíl, pokud realizuji jenom 30% zisk nebo 500% zisk. A můj zisk musí také pokrýt mé ztráty, nějakou mou investiční chybu. A pokud nenechám běžet ty společnosti, které si zaslouží, abych je nechal běžet, tak má dlouhodobá návratnost, bude pravděpodobně velmi nízká. Já vám děkuji za pozornost. V tomto videu jsme se dívali na to, proč je důležité rozvíjet tu naši investiční tezi, tedy důvod, proč investujeme, a jak nám to taky může pomoci v rozhodování toho, kdy prodat. Nedávno jsme tu měli na kanálu video o tom, kdy prodat, tedy tato videa si můžete dohromady spojit a tak to si postupně utvářet, to vaše chápání investování, přemýšlet nad tím, a když si to takto spojíme dohromady, tady ty různé principy, myšlenky a také aplikaci, tak já věřím, že nám to pomůže v budování té naší úspěšné investiční perspektivy. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte tu prosím like, odebírejte tento kanál, těmito aktivitami velmi podpoříte to, co tady děláme a já se na vás těším v příštím videu.